Hallmark uvádí americký film Kaj a Gerda, část první. Díky. Mami, nejezdi. Neboj se, Gerdo. Vždyť se vrátím. Ty tu zatím dohlédni, ať táta hraje pořádně, ano? Tak páj. Jedem dál, pánové. Nic, sultáne. Žádný strach, je to jen vítr. Neboj se, jen klid. To nic. Pro dnešek už toho musíme nechat Wolfgangu. Jinak se nám tu ztratí ještě někdo další. Ne. Já ji tu nenechám. Běžte domů. Tu malou vezměte sebou. Jen všichni jděte domů. Já ji tu nenechám. Moc vám děkuju za pomoc, pánové. Wolfgang je určitě najde. Amy! Mami! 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 Amy! Mami!
Bože. O 9 let později. Dobrý den, tati. Kaji, tvá práce končí, až i ten poslední host půjde spát. A pokud chce být do rána vzhůru, ty budeš taky. Když tě zavolám, budeš tu dřív než tenhle zvonek. Dozvoní. Ať už jsi, kde jsi a ať děláš, co děláš. Je ti to jasné? Ano, pane. Kaji, liknavost v jakékoliv podobě tu trpět nehodlám. Je ti to jasné? Zajisté, pane. Mám pocit, že jsi tu měl být už včera. No, já neměl peníze na bričku a tak jsem šel přes kopce pěšky. Co je tu k smíchu? Jsem prostě rád, že jsem tu. Dobrý den, pane. Sluha! Dobrou noc, tati.
Jsem Kai. Ano, já vím. Nepřípustné. Tohle je hotel u medvěda. Dělej to, jak se patří. Jistě, pane. Ahoj. Podívej. Nejsou překrásné. Jsou báječné. Chceš si je koupit? To asi ne. Jenom si je prohlížím. Podívej, první z nich. A bude ho víc? Co pak? To nic. Já jen nenávidím zimu. Asi se jí líbíš. Já jen... To nic, Kaji. Z vás dvou by byl překrásný pár. To slyšet její otec. Toho to jistě přejde. Dřív nebo později, je totiž nešťastný už moc dlouho. Mino, proč vlastně Gerda tak nenávidí zimu? Matce vzala zima život a otci radost. V jediném dnu. Jak hodláš oslavit osmnáctiny? Kdybys otci řekla, určitě by ti povolil večírek. Zeptáš se ho? No, řeknu mu, že musí. Už dlouho jsme tu nic takového neměli. A ty můžeš pozvat toho svého. Není to můj chlapec. Takhle se na mě koukala tvá máti. Taky nedokázala nic předstírat. Nepepřila jsem to už jednou? Už dvakrát. Gerdo, proč vlastně nenosíš tu matčinu brož? Měla by radost. Vzpomínáš, Gerdo, jak tě ta brož kdysi hřávala v ruce? Byla kouzelná. Vím, proč tak hřála. Maminka mi ji vždycky ohřála nad sporákem. Ne, je kouzelná.
a nemá se válet někde v šuplíku. Tak, jak se ti tu líbí, Kai? No, ujde to. Dělám sice od rana do noci, věčně se tahám s těžkými kufry a štípu tvrdé dříví, vláčím se s těžkým prádlem a samozřejmě čistím spousty špinavých bot. Ale jsem tu rád. Vypadá to, že jde sem. Raději zmiz. Kde je ten posluha? Kai! Mino? Ty jsi ho neviděla? Hosté se schánějí po botách. Ne, už hezkou chvíli ne, ale ty boty jim určitě přinese. A vyčištěné. Co, Mino, co je s tím gulášem? Voní nějak jinak než obvykle. Možná jen potřebuje okořenit. Dohlednu na to. Wolfgangu? Víš, není to špatný kluk. No a? Nevšiml jsi, jak se po sobě s Gerdou dívají? Co? No a proč by ne? Je to pěkný mladík a ona je překrásná dívka. Ona je... mladé děvče. Sluha! Prosím? Co pak víš o tomhle? Já nic, pane.
co jsi? A, Gerdo. Poslyš, nešla bys dnes večer se mnou zabruslit? Ne. Já bruslit neumím. Tak tě to naučím. Mně se opravdu nechce. Proč ne? Vždyť víš, nesnáším zimu. A je to, zima je pryč. Pro nás dva už začalo jaro. Když tedy přijdu, sníh roztaje a kolem rozkvetou narcisy. Neslíbil jsme ty narcisy? Vždyť jsou tu, jsou jenom tak trochu plaché. Když se mnou půjdeš bruslit, tak se ukážou. Varuji tě. Neumím to, nebruslila jsem už celé roky. Půjde to. Jen to zkus, je to lehké. Tak pojď. Víš, možná stačí jen piruetka a ty narcisy se probudí. No, když jde o květiny. Jak jsi na tom? Prima. Promiň, je to má chyba. Vážně, Kaje, líbí se mi to. Vážně? Jen už bych vynechala ty piruety. Dobře, ujednáno, bez piruet. Zase. Distant memories and a field of tears. Just remember when a dream appears. The one that loses is filled with fear. It doesn't matter if there's sun or rain. We'll be searching for a silver plane. After all that is said. Víš, na toho, kdo to neumí, si určitě okouzlila. A kromě toho jsi byla nejkrásnější. Taky jsem byla na jezeře jediná. Což mi ale připomíná, že jsi mi slíbil ty narcisy. Možná se před tebou trošičku stydí. I když... Sluha! Sluha! Chtěl jsem ti říct, že bys měla zimě dát šanci, stálo by to za to.
Tohle jsi určitě dělal se spoustou jiných dívek. Tam u vás za kopcem. Ano. Ale byly to mé sestry. Rodiče umřeli, když jsem byl malý a... No a tak jsem se o ně musel postarat. Tvé sestry měly štěstí. Já vím, že se tvému otci nezdám dost dobrý. Pojď radši domů. Je to jen sníh, neublíží nám. Kaji! Kaji, co je s tebou? Něco mi spadlo do oka. Podívám se, Kaji. A to nic, už je to pryč. Máš to celé červené, dovol mi to. Dej mi pokoj, nejsem dítě. Promiň, já jim... Píchá to nic víc. Už je to pryč. To jen kousek ledu. Tak teď už bys asi měla jít sama. Co? Jde mi jen o tebe. Jak to chceš vysvětlit otci, až nás spolu uvidí? Ale Kaji... Musí to tak být. Prostě se seber a jdi. Je to tak lepší, běž už. Když myslíš. Viděli jste to? Co se tu stalo? To nějací uličníci. Kaji, ten večer na jezeře. Já... Odpust mi, Gerdo. Já nevím, co se mnou bylo. To nic. Nemusíš se omlouvat. Co jsi zas večer zabrusli? Jistý pohlední trenér by mě určitě dost naučil. Tak to by musel být skutečný velmistr, protože tvé bruslení je mizerné. A hnusné.
ty vločky jsou úžasné. Nemají jedinou chybičku. Jen kdyby neroztály. Proč nezavřeš to okno? Vždyť mrzne. Už ses někdy řízla? Co? Něčím hodně ostrým, jako... je nůž. Nebo nějaký... nějaký kus ledu. Řízla ses už někdy? Já tě nepoznávám, Kaji. Co se děje? Nevím, co jsem udělala špatného. Co, že mě teď tak nenávidí? Zeptej se ho. Co se to s tebou stalo? Proč jsi najednou tak zlý? Jakoby se zlobil na všechny kolem sebe. Všichni jsou totiž proti mně. Tvůj otec mě má za otroka. Váží si tě. Vím, že ano. Jo, a jednoho dne mi předá hotel, co? To bych neřekl. Tak to není. Kdybys chtěl u té práce zůstat. Ty, Gerdo, mám nápad. Co kdybychom se vydali na sever? Jen ty a já. Bruslit a bruslit a bruslit a bruslit. Co ty na to? Můžem vyjet hned, nikomu nic neřekne. Ne. Radši se vrať do hotelu, nebo o tu práci přijdeš. Já tě nechápu. Říkal jsi, že mě máš rád. To ty jsi mi nikdy neřekla. Já dobrý den přeji, omlouvám se vám, já, už jsme dnes nikoho nečekali, tak jestli dovolíte, jak jste se sem vůbec dostala, cesta už je pár dní nesjízdná. Mohl by mi někdo přinést zavazadla, jsou venku. Ano. Sluha, sluha, sluha. A byl by tu pro mě útulný pokoj až v horním patře? Ano, nahoře. Jak dlouho se zdržíte, dámo? Proč? Čekáte snad ještě nějaké hosty? Ne. Ta bouře může trvat dost dlouho. A tak si myslím, že by vám snad bylo pohodlněji v apartmá. Bouře zítra přestane. Vím to. Mám vám na pokoj poslat trochu horkého čaje? Ne, to ne, jen džbán vody s ledem. Okamžitě to zařídím. Sluha! Kde? Kde zase je? Kaji! Co pak?
budeš až do smrti stát za dveřmi? Máš rád zrcadla? Prosím? Chci jen vědět, jestli ano, či ne. Asi ne, viď? Co to děláš? Musím vám tu zatopit, vždyť mrzne. Co si myslíš? Že je mi snad zima? Ne, není. Vůbec ne. Máš krásné oči. Tak krásné oči moc lidí nemá. Kolik je ti let? 18. Asi už musím jít dolů. Asi před měsícem tu byla strašná sněhová bouře, tak jako dnes. Opravdu silná. Nevíš náhodou, jestli, jak to říct, někoho neovlivnila. Nějak změnila. Nerozumím vám. Tak třeba z tebe se stal protivný, hrubý sobec. A víš vlastně proč? Ne. Něco ode mě chceš. A je to tvoje největší přání. Neustále na to musíš myslet. I když vlastně nevíš, co to je. Budu dnes večer na jezeře. Co kdybys tam za mnou přišel? Dnes nemůžu. To je škoda. Jsem tu jen na jednu noc. Máš rád zimu, že ano? Kaji? Pojď sem. Něco pro tebe mám. Ani nepopřeješ k narozeninám. Promiň, jistě, Gerdo. Všechno nejlepší. Děkuju. Byl jsem strašný, vím, ale to skončilo. Odpust mi, Gerdo, já jen... Mně bylo... zlé. Prostě zlé, víš? Takže dnes večer přijdeš. Nesmíš mě zklamat. Táta tě tam nechce potom, jak se schoval. Já přijdu, slibuju. Jestli ne, neodpustím ti to. Opravdu, Kaji. Slibuju.
Ty víš, co chceš. Chceš za mnou přijít. Mám na ten večírek nové šaty. Líbí se ti? Co je s tebou? A k čemu máš ty brusle? Gerdo, nech mi je do zítřka u sebe. Proč? Tak, prosím. Sejdem se za 5 minut dole. Přijde. Slíbil to. Ne, na tom rozhodně nezáleží. Já mám to, co chceš, Kai. Zdraví.
Nech ho být. Něco se stalo. Musím ho jít hledat. Gerdo, je to hlupák a sobec. Nezaslouží si tě. Ty ho vůbec neznáš. Žádný z vás. Gerdo? Ne. Jen ať jde. Pomoz mi. Ne. Koukej mi jedna. Ne, chci si zajezdit. Au, pomoc! Vezměte mě sebou! Přidejte! A jak rychle bys chtěl jet, Kai? Co nejrychleji to půjde! Asi zlomenou ruku. Neřekla bych. Víš, jak jsem ti říkala, že ode mě něco chceš, ale nevíš co. Bylo to tohle. Žádný strach, Kai. Mně můžeš věřit. Vidíš, těm se zima líbí. Doopravdy. A tady se zimy zase bojí. Schovávají se před ní. Nepotrestáme je? Měli bychom. To báječné. Nestydne ti radostí krev v žilách, Káji? Nechápu, jak jste to udělala. Dokážu všechno, co chci. V tom je ten vtip. Počkej na mě! Jaro je tady. Konečně.
vždycky neopatrný. Štěstěna se takhle nikdy nesmí pokoušet. Pravda je krutá a zlá. On nezemřel, já to vím. Je pryč s tou ženou. Poblouznila ho. Co? Jaká žena? Ta, co tu byla tu noc, co zmizel. Ne, nikdo tu nebyl. Žádné hosty jsme neměli. Vím, že ti chybí Gerdo, ale musíš se smířit s tím, že je mrtvý. Vím taky, že to zatím tak nevypadá, ale že se s tím časem smíříš. Jako ty? Mino, když mluvím s otcem o tom, jak Kai zmizel, vidím mu na očích, že něco skrývá. Něco, o čem mi nechce říct. A ty určitě víš, co? Víš, tady se v posledních letech dělo něco velmi, velmi divného, nevysvětlitelného. Třeba jak umřela maminka? Ano. A mnoho dalších prostě zmizeli. Jenomže možná je lepší o tom nemluvit. To zas ne. Musíš mi to říct. Kdo byli ti, co zmizeli? Většinou mladíci, chlapci, z vesnic po celém našem údolí. Všichni zmizeli beze stopy. Ale jak? Proč? No, říká se, že je unesli. Prostě tak. A kdo? Tak řekni. Sněhová královna. Myslíš zimu? Ne. Zima je jenom královnin sluha. A to jsou jen řeči, víš? Slib mi, že na to nebudeš myslet. Bratři a sestry v Kristu, shromáždili jsme se tu dnes, abychom zavzpomínali na našeho bratra Tomáše. Abychom oslavili návrat jeho duše k nebesu. Pán je můj pastýř. We'll be searching for a silver plate. After all that is said and done, the two of us will always be zpátky. Když mi ho vrátíš, dám ti své překrásné boty. Thank you.
Vzbuď se, děvčátko. Přece nás neopustíš. To přece nechceš. Nejsi mrtvá. Má holčičko, ne, máš prostě v sobě jenom spoustu vody. No tak, zbav se jí. Zbuď se. Zbuď se. Co pak jsi tu dělala ve vodě? Já tam skočila. Dobře, že jsem tě čekala. Víš, upozornili mě ty boty. Chutnej si na jahůdkách. Ale dej si pozor. Víš přece, jak jejich šťáva dokáže ušpinit šaty. Tak buď opatrná, ano? Ty patříš k těm hodným a poslušným holčičkám, které toho zrovna moc nenamluví, že? Svět jich je plný. Říkám jim ospalky. Ospalky. Zjistila jsi už, že když tě někdo češe, chce se ti spát? Musím jít dál. Já někoho hledám. Máš krásné vlasy, tak dlouhé. Jistě jsi moc unavená. Ty vlasy. Krásné a ospalé. Už usínáš. Už brzy budeš spát. Nemůžu tu zůstat. Já někoho hledám. Kaje, neviděla jsi ho? Řekni, neviděla jsi ho? Jak, Kaj? Však ty ho najdeš. V té chvíli, kdy se sama uložíš ke spánku. Já netuším, kde je. Ale budu ho hledat. Protože jen tak sedět nemůžu. Ale teď spinkat. Hodná holčička. Ne, já už musím jít. Než zase půjdeš, musíš se nejdřív vrátit. Ne, zachránila jsi mě, ale já musím najít Kaje. Musím jít dál. No, jak myslíš? Jsem moc ráda, že ses tu zastavila. Ani nevíš, jak ráda jsem ti zachránila život. Nemusíš se bát, ospalko moje. Ty totiž patříš k těm, které se snaží příliš brzy dospět a naloží si toho na ramena až moc. Co postel? Že jsi ještě v tak měkké postýlce nikdy nespala. Je neuvěřitelná. Jako malé děvčátko si určitě poslouchala pohádky, viď? Ty moje chudinko. No, já ti také nějakou vymyslím. Gerdo, vzpomeň si. Růže, to už nadešel jejich čas. Něco mi připomínají. Někoho. Že by nějakého chlapce? Gerdo, Kaj tě potřebuje. Čeká na tebe. Hledej ho. Potřebuje pomoc. Někoho. Zmizte odsud. Nemůžu se vzpomenout. Tak se o to nepokoušej.
Ano? Ano, budu se snažit. A teď spinkat. Zlatíčko. Jen poslední maminku. Gerdo! Gerdo, je čas vstávat. Wolfgangu! Wolfgangu! Líbezná? Ah, jak jsi líbezná? Jsi tak hrozně milá. Proto tě mám tolik ráda. Milá a moc laskavá. A jak se hezky staráš o dům. Děláš mi opravdu radost, zlato. Vždyť ty se směješ. Chudinko, dospěla jsi moc rychle, že ano? Bylo to jistě hrozné. Ano, bylo. Víš, co je v životě nejlepší? Je to čas mládí, když se o tebe někdo ve dne v noci s láskou stará. Já tomu říkám jaro života. Thank you.
že to jsem. Co pak ty to netušíš? Doma. Tohle je tvůj domov, Kai. Jak dlouho jsem vlastně spal? Nevím, byla jsem na cestách. Pár měsíců. Tolik? Teď jsem tady. Je totiž léto. A svou práci mám hotovou. Nemůžu tu být. Je tu mráz. Chudáčku. Každá změna přináší bolest. Nerozumíte mi, když zůstanu, umrznu k smrti. No tak budeš mrtvý. Chtěl bych tu oheň, chápete? Jen abych se... Proč oheň? Proč oheň? Nenávidím ho. Kai. Teď mi něco pověz. Pocítil jsi už někdy předtím něco takového, jako byl můj první polibek? Ne. Ne? Tak vidíš. Tohle kdysi bylo nejkrásnější zrcadlo na světě. Vím, že tak bystrý chlapec jako ty ho dokáže znovu složit dohromady. Jakmile se ti to povede, budeš volný. Jestli na tom trváš. Nic takového dělat nebudu. Hloupá, skleněná skládanka mě nezajímá. Chceš snad poznat skutečný chlad? Mohl by tě zabít, Kai. Jako nic. Přestaňte, prosím. Ne. Zůstaneš dole v přízemí. Mám velmi lehký spánek. A jestli mě během léta probudíš, pak tě potrestám. Po mém polibku jsi spal 2 měsíce. Myslí na to. Protože jeden polibek ti stačit nebude, Káji. Dřív nebo později za mnou přijdeš a poprosíš mě o další. Proč bych měl chtít polibek? Nechci od vás vůbec nic. To říká každý na začátku. Chci odsud pryč! Můžeš jít, kdy budeš chtít, Káji. Jen jak najdeš cestu ven. Mami, smím se na něco zeptat? Jistě. Kdy už budu smět odejít z domu? A proč pak bys někam chodila? Proč říkáš tak hrozné věci? Odpust mi, já totiž... Ne. Ty jsi mi zkazila celý den, víš? Vážně jsi mě rozlobila. Jedinou zbytečnou poznámkou si zničila celé báječné roky štěstí. Prosím tě, vždyť ty přece nejsi z těch sobeckých děvčat, která myslí jen sama na sebe. Mrzí mě to. Já dobře vím, že nespíš. A nehodlám tu sedět na věky. Někdo mě tu bude hledat. A pak spolu odejdem domů. Co si o tom myslíš? Já sem nepatřím. A teď si
si hezky zdřímneme, zlato. Spala bys, jestli se nemýlím? Tak mě napadlo, jak dlouho už jsem tady? Co pak je to za podivnou otázku? Žiješ tu přece od malička. A teď už spát, má ospalko. Je čas si jít zdřímnout, pěkně si pospinkat. Tak půjdeme, děvčátko. Ospalko. Musím jen popadnout dech. No tak míno, musí tu někde být, vyzná se tu. Gerdo! Gerdo! Už jdu. Se sněhovou královnou. Kam ale odešli? Do prázdnoty. Ona je zima a ta už pominula. Odešla někam jinam. Ale někam ho odvést musela. Kam spolu šli? Do jejího paláce na severu. Tam, kde veškerá naděje umírá. Jestli ji chceš najít, musíš se za ní vydat všemi ročními dobami. Když to nedokážeš do zimy, potom Kaj zemře. Ne! Vydat úplně sama samotinká do temnoty lesů, opuštěná a bez jídla? Já už nejsem malá. A sem vůbec nepatřím, ty to víš. Už mě nezdržuj, nech mě jít. Dobře. Jenom se ještě minutku zdrž a uděláme si malý piknik, a ne? A protože když se vrátím, už mě nepustíš. To dobře vím. Co chceš dělat, až sněhovou královnu najdeš? Tu neporazíš, to mi tedy věř. A jak to víš? Totiž... Je to moje sestra. Vážně, Gerdo. A jen já vím, jak je krutá a studená a jak strašně je zlá. Prostě to vím. Viděla jsem, jak postupně získává stále větší a větší moc. Jak hrozně je ctižádostivá. I když je to beznadějné, já ho najdu. A proč? Stojí ti za to? Protože mi dal vůli znovu žít. Zapomněla jsi, že jsem tě zachránila? Sílu polibku nikdy nesmíš podcenit.
Gerdo! Gerdo! Vidíte, to jen pářez. Jen to dřevo. Neboj se, najdeme ji. Srdce mi říká, že bude v pořádku. Doufám. Zdá se, že neznáš zdejší pravidla. Vysvětlím ti je. Za prvé. Nikdy neruš spícího medvěda. Jinak tě čeká ťavka. Za druhé, když lední medvěd nespí, zcela určitě rybaří. A když ho přitom vyrušíš, čeká tě ťavka. Za třetí, za každý pokus o útěk tě čeká ťavka. Je ti to jasné? Dokonale. Dobře. Ty jsi mě uhodil. Kdybych tě opravdu uhodil, byl bys mrtvý. Kdo je tam? Nešťastný kouzelník. Potřebovat nás pomoc. Ale vždyť tu nejsi. Jasný, určitě. Ta skřínka kouzelná. Ona je zmizet. Hurá kouzelník uvnitř. Vyvící, prosím, na stěny. Víc. Víc. Aha. Moc díky, má dámo. Čin k tvojim službám. Já jsem Gerda. Co tady děláš? Hledat cestu do skvělý palác letní princezny. Plný očekávání na báječné místo dvorního kouzelníka. A víš jistě, že to zvládneš? Mám takový dojem, že se ti občas něco nepovede. Přesně tak. Čin proto chtít krásná a bystrá pomocnice. No, snad nějakou najdeš. Ne. Já už našel. Ty pomocnice a pomoc čin k práci v paláci. Pomohla bych ti, ale musím zachránit Kaje před sněhovou královnou. Ach, Kaj. Královna. Ty víš, kde ta královna být? Vlastně nevím, ale budu hledat, dokud to nezjistím. Výborně, ale letní princezna ví. Sněhová, letní princezna. Muset být příbuzné. Ty pomoc Čenovi najít letní princeznu a tati pomoc najít Kaj. Dobře?
Tohle prostě nejde. Vrať se k práci. Nechtěl jsi odsud odejít? A proč pak? Výborně se tu rybaří. A potom mám tu krásný ledový pokoj. A... A? A už nic. Vrať se zas k práci. Dobře. Takhle může rybařit jenom hlupák. Pochybuji, že jsi kdy něco chytil. Jsem moc rád, že to nevidí můj táta. 4 hodiny a nic. Je to tak. Ty snad něco hledáš? Cestu ven. A proč by ne? Nechci tu zůstat. Ještě si nedodělal tu skládanku. Nezajímá mě, já chci najít Gerdu. Ale její výsost si tu skládanku přeje a já tu na to mám dohlédnout. Nemáš svou vlastní vůli? Mám. Udělat to, co si ona přeje. Jak k tomu přijdu? To mě nezajímá. Vidíš? Já to, chlapče, umím líp. Co tady okouníš? Vrať se k práci. Určitě si pochutnáš. No tak, Wolfgangu. Musíš přece jíst. Tvé oblíbené jídlo. Já si toho opravdu vážím, Mino. Ale hrát už nebudu. Jsi už na cestách dlouho, Čene? O, to ano. Ale všechny královské paláce Čena odmítnout. Být dobrým kouzelníkem, to chce dost často cvičit. Cvičit mít problém. Čen vždycky sám sebe zavří. Proto já tak rád, že našel právě tebe. Čen, tenhle zámek dobude. Je velkolepý. Kai? Buď zdrav. Jak pak se ti daří? Dobře, díky. Od našeho posledního rozhovoru je znát určitý pokrok. Byl zprochladlý, smutný a nechtěl si víc než jít domů. Jak pokračuješ se zrcadlem? Jde to. Ty říkáš jde to, Kai? Ne, paní. Co jsi to tedy vlastně chtěl říct? Moc to nejde. Jakže? Takže to nejde. Ne. Měl bych se snažit. Ano, měl. Jak tě teď mám za tu lenost potrestat? Nejsem váš vězeň. Pojď sem. Opakovat to nebudu.
Bolí tě to? Co myslíte vy? No a co teď? Ne. Chyběla jsem ti, Kai. Hrozně jsi mi scházel. Vzpomněl jsi na mě vůbec? Nebo myslíš jen na ní? Ano. Vlastně ne. Já nevím, co říkám. Ty se třeseš. Proč pak? Oh. Už je to dlouho, moc dlouho, co jsem tě nepolíbila. Radši si s tím zrcadlem pospěš. To, co si teď myslíš, to pomine. Brzy vystoupíš po těch schodech a budeš prosit o polibek. Co se jim prostě ohlásit a požádat, aby nás přijali? Pravda. Čin ale už tenhle palác zkoušet. Už třikrát a marně. A zkoušet ho znovu jen pro překrásnou pomocnici. Zkusit teď. Když letní princezna ráno přijít dolů, my ji okouzli dřív, než ona nás vyhodit. Nevím, jestli to je dobrý nápad, Čine. Duchové. Ne, ne, jen sny. Sny? Královské, to nic pro nás. Prosím, pomoz mi najít kouzelné karty. Růže. Růže, povězte, kde je Kai? Já? To jsem já? Vetřelci! Pomoc! Ne, vetřelci! Čínský kouzelník a jeho překrásná pomocnice. Zase ty! Teď ale z úplně nová program. Teď nejlepší kouzla ze všech. A krásná výprava. Výsost nás teď přijmou. Jsou tu vetřelci! Ne, kouzelníci! Princezna je přijmout. Tohle ti mám uvěřit? Letos jsme tě vyhodili už třikrát. Ty, to jsi ty. Omlouvám se, vím, že tu nemám co dělat, ale myslela jsem, že snad víte. Ta dívka, celé měsíce se mi o tobě zdá. Prosím? Co s nimi mám dělat, výsosti? Co dělat? No, dát jim všechno, co chtějí. Tomu kouzelníkovi také, výsosti. Je tu s tebou? Ano, hodně mi pomohl. Takže i jemu. Vy to neolitujete, výsosti. Čen brzy pobaví celý dvůr velkými kouzly.
Kde jsi byl? Život zvědavců, jako si ty, je tady velmi krátký. Dobré zprávy. Princezna Davalitčenovi to představení jenom dík tobě. To je báječné. A měl jsi pravdu. Slíbila mi ukázat cestu ke Sněhové královně. To také dobrá zpráva. Jen prý musím přijít na ples, který pořádá. Vezva a Tamčen bude kouzlit. Na co myslíš? Na nic. Jen mi to řekni. Nevadilo by ti, kdybych se podíval do komory? Tudy cesta ven nevede. Nejde mi o cestu ven. Jen něco hledám. Co? Uvidíš. A tady jsou. A kočo, jukom saja. Jednoduchost už vyšla z módy, zlato. Teď to chce lehkou látku a těžké klenoty. Spoustu peněz, plno zlata na prstech i na krku. Podívej se do zrcadla. Zrcadla nelžou. Řekni, co vidíš. Já nevím. Nic zvláštního. Ano. A to my teď musíme změnit, zlato. Slib mi jen, milá, že odsud neutečeš. Lesy jsou plné strašných loupežníků a mě by mrzelo, kdyby se stala jejich obětí. Nevypadám jako selátko? Na převlékání nemám čas. Máme před sebou rušný den. Co to tam všichni dělají? Přece stojí frontu na vstupenky. Dnes máme zásnubní ples. Největší událost léta. Budou tu všichni nezadaní mládenci. A jestli tě máme vdát, musíme tě pořádně zkrášlit. Vdát? Ale já se nechci vdávat. Jak jsem ti řekla, já hledám Kaje. No jistě, a já ti slíbila pomoc. Ale podívej se, co se ti nabízí. Čeká na tebe spousta překrásných mladých mužů. Ale paní, já... miluju Kaje. Jenom jeho. No jistě, ten roztomilý vzhled ztraceného děvčátka. Toho se drž. To dost působí. Muži z něj budou šílet. Do hodiny si zasnoubená. Tohle mi věř. V tomhle směru já mám zkušenosti. Okamžíček. Okamžíček. Wolfgangu, pojď už dolů, postarej se o host. K čemu to je, Mino? Jsi přece majitel hotelu. A nejlepšího ve městě, no tak už pojď. A o co jde? Jde jen o to. Jde o to? Je po všem. Drahá. Jde o to, že už mám sotva sílu dál žít. Umím stát s psím, ale víc už ne. Jenom to zkus, půjde to. No. A když chceš zatočit, přines váhu na vnější hranu brusle. Medvědi na něco takového nejsou. Klid, držím tě. Prima, zkus to. Dopředu. Zkusíš to rychleji? Určitě to půjde. Je, už to začínám zvládat. Pozor! Opravdu nádherné šance.
Zdravím. Jmenuji se Reginald. Mám výtečný rodokmen a několik univerzitních diplomů. Opravdu? Mimo jiné i stance. Mám předvést pár kroků? Mám doktoráta z Valčíku. A vyznamenání za flamenko. Dále jsem promoval z jezdectví, ze sportu a z dvorného chování. Vladíčku, tak to nebyl tvůj typ? Ty lícní kosti a všechny ty diplomy. Ale princezno, já opravdu nikoho nehledám. No jistě, jsi trochu plachá, viď? Jinže plachá dívka se v noci nevloupá do paláce, že ne? A s potulným kouzelníkem, Něco se děje. Ten vlevo už jde přímo k nám. Musíš se na něj hezky usmát. Major Delfon Chelfont, k vašim službám. Za vaši čest bych mile rád položil i život. Zatančíme si? Děkuji, ale já moc netančím. Já taky nemám, milá, ale víte, v kole se ukázat musí. Vyprávěl jsem vám už, jak jsem v čele své brigády vyhrál slavnou bitvu u Melounové hory? To jste nemohl, neznali jsme se. Byli jsme úplně obklíčeni, hrůz. Ze všech stran na nás doráželi ti strašliví válečníci. Šavle se ve slunci blýskaly. Zleva do nás pálili z kanónu. I zprava pálili z kanónu. A víte, co mi nakonec řekl můj generál? Byla to jedna z nejveselějších a... Kus. Ale... Jak je to tu velké? Tak velké, jak si budeš přát. Myslím, že máš sportovní nadání. Mluvíš vážně? Nebo mi jenom chceš pochlebovat a pak odsud jednoduše utéct? Ne, dobře se tu bavím. Dobře. Pokud je to tak, tak ano. Nedivil bych se, kdyby mě dnes chtěla znovu políbit. Promiň, nemyslel jsem to tak. Dusím se. Ty jsi do ní zamilovaný, viděl jsi? No tak mě pusť. A budeš tu s ní sám. Prosím, nech mě jít. Já sem nepatřím. Ne. Už toto nemůžu vydržet. Pusť mě prosím domů. Ne, ne, ne. Proč se tak zlobíš? Protože ji miluješ? Jak dlouho to už trvá? Hádal bych od chvíle, kdy jsi ji poznal. Pozoruji vás celý večer, má drahá. Jsem do vás až po uši zamilovaný. Říkají mi krásný Helmut. Promiňte, Helmute, ale není mi dobře. Podívejte se na mě, jenom na chvilku.
Všimněte si zejména toho úhlu, v jakém mi nos přiléhá k čelu. Ano, jedno s druhým vám ladí. A to snad má být všechno? Řekla byste, že dámy při pohledu na můj profil omdlévají? Hm? Možná, že ano, Helmute. Ale já mu dokážu odolat. O nikoho z nich vůbec nemá zájem. Jestli se nezamiluje, léto se schýlí ke konci. Ne, vodo. Jděte laskavě a dokažte, že vás bude milovat. Zkusil jsem to už dvakrát, ale neměla zájem. Dobře. Takže musí nastoupit těžký kalibr. Samotný Charles D'Amour. Charles D'Amour? Jestli kvůli někomu zapomene na toho svého chlapečka, tak to bude právě Charles D'Amour. No tak, pojďte za ním. Jste nelítostná. Jestli se se mnou nezasnoubíte, tak se určitě zabiju. Helmute. Dobře, je konec. To je pro vás. Jsem Charles D'Amour, princ burgundský. Přijel jsem hledat krásu až z daleké Francie. Mon amour. A už jsem ji našel. Enchanté. Co jsi zač? Já byčen kouzelník a ta dáma zmizela. Co ty jeden? A kouzelník taky zmizet. Brounac! Kai? Víš, jaký výraz tě nejlépe vystihuje? Svéhlavý. To je to pravé slovo. Zkoušíš mou trpělivost. Vždyť pracuju pilně. Potřeboval jsem přestávku, nemůžu dělat pořád. Víš, v čem je asi problém? Ty myslíš na něco jiného, asi na tu hloupou děvenku. Má sokyně. Jaká je? Určitě je milá. Miloučká a poslušná a trochu mdlá. Nic než tu růži v životě nemám. Jen tu růži? Máš přece mnohem víc, nabídla jsem ti úplně všechno, hýčká jsem tě a co děláš ty? Máš vůbec představu, jak mě vlastně urážíš? Nevadí. Zítra odjíždím, musím začít s prací. Nanést trochu sněhu na špičky hor a připomenout lidem, že je tu zima. Vraťte mi! Až budeš připravena na druhý polibek, přijď za mnou. To bylo krásné. Líbilo se vám to? Nádhera, že? A vy jste špehovali v mém snu? Jistě. Bylo to moc pěkné. Ale podlé. Ty jsi přece taky špehovala můj sen. A neslíbila jsi mi, že mi ukážeš cestu ke sněhové královně? A nesnažíš se mě tu zadržovat? Máš tu všechno, co jen potřebuješ. A dnes večer to získáš. Ne. Musím hledat Kaje. Ale toho jsi našla. Je tu, v tvých snech. Kdykoliv si budeš přát, bude naprosto dokonalý. Co chceš lepšího? Tohle. Zřejmě si to neuvědomuješ, drahá, ale zcela vážně ti hledám budoucího manžela. Bystrá krásná pomocnice chtít pryč z paláce? Ty se do toho nepleť. To není tvá starost. Poběž! Stráže! Sem! Stráže! Halo?
Tamhle! Za ní! Tudy! Jú! Mé kouzlo zafungovat. Čene, nikdy tě to nezapomenu. Já nevím, jestli ten kluk to zrcadlo složí, má paní. Včas určitě ne. Dohledneš, aby to dodělal do slunovratu. Rozumíš? Jistě. Jenom nechápu, má paní, proč právě v něj tolik věříte. Láska. A velká. Kaj ji viděl. Cítil. Poznal. Poznal. Ano, on není jediný. Co jsi to řekl? Ale nic. Důvod, proč se mladé princezny jako ty nemají toulat sami lesem, zlato. Nejsem žádná princezna a chci jít dál s tvým dovolením. Tak mi uhni z cesty. Mám uhnout z cesty, ano? Co tomu říkáte, hoši? Že je to tak trochu k smíchu, řekl bych já. Nechte mě být. Ty buď ticha, teď půjdeš s námi. Ano. Teď jsem letní princezna. Vidíte? To bude ale výkupné. Ano, seznámím tě s mámou. Mámo, je tady princezna. Tak co pak dnes pro mě máš, malá? No, přivedla jsem letní princeznu. A co to máš v ruce? Neber mi tu brož. Hezká, ale dost rázná. To není letní princezna. A je! Byla oblečená v jejich šatech, mami. Nejsem. Jsem jen chudé, prosté děvče. Za mě nikdo nic nezaplatí. Tak to si s tebe uděláme večeři. Voda v kotli se už vaří. Dnes večer mám opravdu pořádný hlad a na ní si pochutnám. Přidejte trochu cibulky. Počkat, palác by snad zaplatil. Aspoň něco. Ne! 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 Neuvaříš ji! Jak si to představuješ? Já ji chci k večeři. Ne, chci si s ní hrát. Nikdo tak mladý jako já tady není. Přece víš, že sídlem si nehrajeme. Šup s ní do hrnce! A myslím, že nejsem dobrá k jídlu, věřte mi. Já chci kamarádku. Jenže tohle bude má večer. Smím si ji nechat? Máme tam králíky. Já jich tu celý pytel. Dobře, tak si ji nech. Jo! Dám si králíka a k němu mi připravte rýži z cibuli. Tak vidíš, zachránila jsem ti život. Ale jestli mě rozlobíš, zabiju tě sama. Tak běž, půjdeme spát. Mazej! Dobrá,
koupila jsi už hodně lidí? Oh, pár jich bylo. Tenhle klobouk patřil jednomu náfukovi. Moc ti sluší. Mně se loupežnictví zrovna moc nelíbí. Ani zabíjení. Já na to taky nevěřím. Jen to dělám. Ty, chceš jabko? Neboj se. Naučím tě spoustu věcí. A až potom narazíš na něco, co chceš, budeš si to umět vzít. Jako nic. A pojď, jdeme spát. Já věděl, že se vrátíš. Dcera nějak změkla, řekl bych. Má dcera je v pořádku. Je to hodná holka a dobrá loupežnice. Ale dneska zlobila, nebo ne? Je temperamentní. To víš. A ty si to necháš líbit? Hele, teď běž přes oheň. Ne jen tak kolem něj. Přes oheň!
Můžeš si tu třeba schnít! Všechny jsi tady pěkně zklamala, víš o tom? Těšili se, že bude konečně trochu legrace a zábavy. A ty jsi to zkazila. Zahraje si se mnou někdo karty? Ruletu? Ruskou ruletu! Jo! Řekněte mu, ať už přestane vyvádět. Co to tu vyvádíš, Wolfgangu? Prostě jen zavírám svůj hotel. To tu vyvádím. Ale to ne, Wolfgangu, to přece nejde. Ale jde. Až do smrti už nemusíme vidět žádného hosta. Ale co město, Wolfgangu, víš, co to pro ně znamená? Já se o město nestarám. Nestarám se o žádný hotel. Nestarám se o vás, o nikoho. Tak běžte pryč a nechte mě být. Popiš to. Nemůžu. Neumíš. Víš, co je to zima, Káji? Zima jsem já. Co je to se mnou? Všechno je tak perfektní. Až matematicky. Podívejte se. Ten přesný vzor a ty tvary. Nic to není. To všechno, všechno, co právě cítíš, je pouhá vločka na ledovci. Jen začátek tvé proměny. Jsme tu na konci světa, Káji. Sem se nikdo nedostane. Jen ty a já. Polivte mě, prosím. Chceš se se mnou projet na bouři? Chceš se se mnou projet na sněhové vánici? Víš, co dokážeš, až se jednou proměníš? Udělám, co řeknete. Měl bys dokončit tu skládanku. Za měsíc bez spánku to jistě dokážeš. Měsíc? Dokážu nespat i rok. Říkám, na poprvé nemusíš loupit doopravdy. Jen se dívat. Ne. Proč ne? Není to správné. Mít tu možnost, zabijou nás. Víš, od čeho mám tohle? Střelili mě. Nestřelili. Viděla jsem tě bez té pásky. S tím okem vůbec nic nemáš. Ale střelit mě mohli. Jenže ty jsi střílela první. Přesně tak. No, já tedy na lidi střílet nehodlám. Ani je nebudu olupovat a ani nosit pásku přes oko, aby mě litovali. Ale má to svý výhody. Tak třeba kořist. Je mi líto. Já loupit nebudu a tím to končí. Musím totiž najít Káje. Káje? Toho, co tě opustil? Ona ho unesla. Sněhová královna. Neunesla ho. Utekl. Utekl ti s jinou ženou. Se starší, než je on. A ty za ním teď chceš chodit jako opuštěný pejsek? Musím ho zachránit. Jak vůbec víš, že o to stojí? Já ho miluju. A on miluje mě. Když tě má rád, tak proč odešel s jinou? Zatvrdila mu srdce. A ty mu ho zase změkčíš, že jo? Zkusím to. Holka, víš ty vůbec, jak strašnou má sněhová královna moc? Umíš si vůbec představit, jak je krásná a jak nesmírně krutá? Proč myslíš, že se jí dokážeš postavit? To, protože ho mám ráda. Celým srdcem. Vždyť sama sobě lžeš. A to já ti vůbec nehodlám trpět. Zůstaneš tady, dokud nepřijdeš k rozumu a nezačneš se mnou pořádně loupit. Budeme na sebe jen bouchat, nebo si promluvíme? Kdo je tam? Já jsem Artur. A ty? Gerda,
Jsi taky v celé? Ne, jsem ve stáji. Vidím odsud ven. Mohl bych utéct, jenomže jsem uvázaný ke zdi. Jak dlouho už tam jsi? Ani nevím, tak 2 roky. Ne. No, ano, jak tě jednou chytí, už tě nepustí. Kdybych se k tobě dostala. Mohla bys mě odvázat a dostali bychom se ven. Dveře bych vykopnul. Opravdu? Vyrazil bys je? Trocha optimismu snad přece neuškodí. Každý je jiný. To je úžasné. Proč jsem je dřív neuměl rozeznat? Každý z nich má vlastní osobnost. Už vím, jak na to. Mám tu skládačku před očima. A co jsem to chtěla? Pamatuješ si ještě tu svou dívenku? No ano, jistě. Určitě? Ano, ano. Jen povězte, jak vypadala. No, přímo ošklivá nebyla, ale takových jako si ty není mnoho. Zasloužíš si víc. Třeba vás. Ano, mě. Proč mu neukážete ty ostatní? Ty nechceš, aby mě měl rád. Že? Vždyť vy to víte. A proč pak vlastně? To víte taky až moc dobře. Ale chci to slyšet. Protože vás miluju. Jak prosím? Neslyšela jsem tě. Protože vás miluju. Ty mě miluješ? Takový nesmysl. Miluje mě. A. Nejsi jako ti ostatní. Vidíme. Vůbec ne. Ti byli jiní. Začíná si nějak moc vyskakovat. Mělo by ode mě dostat za vyučeno. Ještě než všude napadne sníh. Brože kouzlo. A já chci vědět, jaké. Patřila matce. A je moje. Moje. Jen ji máš. Ale tvá není a nikdy ani nebude. Opravdu? Je to to jediné, co mi po ní zůstalo. Myslím, že bys mi ji měla vrátit. Každý musí jednou umřít. Člověk má bláhový pocit, že bude žít věčně, ale pak holka, dřív či později, stejně nakonec odejde. S tím nic nenaděláš, zpátky už nikoho z nich nepřivoláš. Svět běží dál. A zastavit ho neumím ani já, princezno. Já vím, že se nevrátí. Ale chci po ní mít nějakou památku. Nechceš, aby tvoje dcera na tebe vzpomínala stejně, až umřeš? V té broži je velký žár. A toho se bojí, víš? Kdo se bojí? Ta, kterou hledáš. Ta, co ti ho svedla. Ty ji snad znáš? Znám. Je to má sestra. Ale je královna.
A já jenom lupička? No, nějak to nejde dohromady. Co říkáš? Má to tak být? Je to správné? Získala až příliš velkou moc. Ano. Měla bys jí dát pořádně za vyučenou. Podle tvé dcery nejsem dost silná. Co ta ví? Tak mě pustíš? Pustíš mě, abych mohla jít Kaje zachránit? Ji ohrozit nemůžeš, ale mě by neodpustila. Kdo, loupežnice? Matce by přece odpustila. Myslíš, že dívky svým matkám odpouštějí? Ani nápad. Pomoz mi, maminko. Pomoz mi, prosím, najít Kaje. Je tvrdá. To vím, ale jestli ji prorazí, bude to stát za to. Co je to? S kým to tam mluvíš? Sama se sebou. Jsem tu tak sama, že mluvím sama se sebou. Když se připojíš k naší tlupě, můžeš být venku dřív, než se naděješ. Ne. No dobře, hni si tu dál. Dnes máme prýma večeři a ty nedostaneš nic. Jenže kradenou. I tak bude dobrá. Až budeš chtít, stačí říct. A dostaneš taky. Buď zdravá. Ty nejsi člověk? Ne, jen pouhý som. To ty parohy, víš? Neměla bys tu pro mě náhodou trošičku ovsa? Děláme tady někdo snídaní, mami? Pozor! Dej pozor, opatrně! Blíží se zima. Na kopcích vidím ležet sníh. To chce saně. Ruce jsou dobrá věc. Kopita se na takovou práci vůbec nehodí. Ne, ale až budem konečně venku, dokážou uhánět s větrem o závod. Znáš cestu do Laponska? Laponsko? To znám jako své parohy, je to můj domov. Musím najít sněhovou královnu dřív, než přijde zima. No, řekl bych, že tě tam dovezu včas. Myslím, že bychom měli hodně kličkovat, aby nás loupežníci nedokázali vystopovat. Proč pak ne? Ale běhat to pro mě není, v mém věku ne. Víš ty, co je to artritida? Proč jen jsem se tolik namáhala? Proč jsem bourala tu zeď, když... Když na druhé straně čekal na tvou pomoc jenom ubohý starý sob, že jo? Promiň. Teď jsem byla sobecká. Jsem ráda, že tě tu mám, Arture. I když máš třeba... problémy s běháním. A, jak
tak dojemné. Tak ty jsi mi chtěla ukrást soba. Když něco potřebuješ, tak ti najednou loupení až tolik nevadí, ha? Tohle je něco jiného. A vlastně, když se ti tak líbí loupit, proč ti to ode mě tolik vadí? Ta drzost, to máš ty drzoune. Mě nikdo okrádat nebude a přede mnou nikdy nikdo neuteče. Jenže je tu ještě Artur. Co to vyvádíš, ty jeden starý hlupáku? Hledám svobodu. A co to vyvádíš ty? To, co jsi mě ty sama naučila. Bránit sama sebe. Bránit sama sebe? Ano. Myslíš jen na to, co chceš ty. A já teď zas myslím na to, co chci já. A já teď chci jít hledat svého Kaje. Mami! Mami! Rychle, Arture! Víc to už nejde! Tak daleko se ještě žádný nedostal. Věděla jsem hned, že jsi jiný. Výborná práce. Blahopřeji ti. Málem jsi to zvládl. Jak to, že málem? Je to hotové. Tak, jak jste si přála. Snad se mi trochu horší zrak, ale ještě jeden kousek ti tu chybí. Ale kde je? Hledal jsem všude. Schovala jste ho přede mnou. Víte, že ten jediný kousek chybí, ale tady určitě není. Poslední polibek ti nedám. Nezasloužíš si ho. Tady není. Hledal jsem ho 3 dny. Plazil jsem se po kolenou. Prohledal jsem všechno, každý koutek, ale tady není. Je tady. Není! Proč to nejde dokončit? To snad raději nechtějí vědět. Poslouchej. Co? Slyšíš ten příběh? Ten, co sem přináší vítr? Ďábel dal kdysi dávno tohle zrcadlo 4 ročním dobám, aby v něm viděli svou práci. Když se před něj postavilo jaro, odrážel se v něm příslib nového života. Podobné to bylo s létem i podzimem. Když se před to zrcadlo postavila zima, odrážel se v něm mráz a sníh. A tak to má být. Každé roční období má svou sílu a čas a své místo. Ďábel ale to zrcadlo pokřivil. A když se pak do něj podívala zima, chtěla být královnou všech období. A tak jednou to zrcadlo vzala a odnesla si je do polárních pustin. Stala se sněhovou královnou a celý svět se ochladil. Jí to však nestačilo, protože tu stále byly podzim, jaro a léto, i když zesláblé. A tak zima to zrcadlo vzala a vyhodila je vzhůru, aby nebi ukázala, že zemi vládne jen ona. Ona samotná. V nebi se ale zrcadlo začalo chvět. Bojovali oni totiž síly dobra a zla. Střípky pak padaly dolů, až spadly lidem do očí.
Když se pak takový člověk podíval na svět, viděl ho ošklivý a chladný. Zimní královna ty střípky stále hledala. Snila, že jednou zrcadlo dostane zpátky. A spolu s ním i svou bývalou moc. Už víš, proč tu skládanku nemůžeš dokončit? Kai, není ti nic? Je ve mně. Ten střípek jsem já. Pustíte mě, když tu práci nedokončím? Nepustím. Ale ten střep mám v srdci. Políbím tě a je venku. Je pozdě. Nikdy tě tam nedokážu dovést včas. Ale dokážeš. Já to vím. Odpusť mi, Gerdo. Jsem už moc starý. Je to hned za těmi horami. Myslíš, že bys tam došla beze mě? Mě nic nezastaví, Arture. S Bohem, Gerdo. Co? Prosíš mě snad o život? Ne, abys nás s Kajem pustil. A proč bych to dělal? Já ho mám ráda. No a co je mi do toho? Ty nevíš, co je láska? Kdo jsi? Co se ti stalo? Co to máš s očima? Přece si vzpomeneš. Musíš. Jdi pryč, než tě tu najde.
Musíš se se mnou vrátit. Přece jsi nezapomněl. Já už jsem asi zapomněl na všechno. Ty boty. Ty boty já znám. Ty jsem koupil. Ano, dal jsi mi je. Ano. Tobě. Gerda. Ano. Co je ti? Jen je mi zima. Kde jsi? Kde jsi? Přestaň už! Přece jsi nemyslel, že jí dovolím, aby tě odvedla. Protože to bys urážel mou inteligenci. Přestaň, umírá! Přestanu. A nechám ji žít. Stačí jen, když mě políbíš naposledy. Ne. Já ji nechci. Chci tebe. Čí život je důležitější, tvůj nebo její? Když tě políbím, tak bude žít. Rozmysli si to dobře. Je to tvoje volba. Už odchází. Stejně jako její matka. Jak jasně si na ten den vzpomínám. Tak dobře. Nechte jí žít. Nesklamal jsi mě. Celý svět. A zavládne věčná zima. Zbuď se! Probuď se, ospálko! Vstávej! Vstávej! Probuď se! No tak vstaň! Vstávej! Musíš přece vstát! Vstávej! Musíš vstávat! Copak malá? Mami!
Už je dobře. Už je to pryč. Už kvůli mně nemusíš plakat. Je čas jít dál. Však ty to víš. Chceš, abych tě zmrazila? Máš pocit, že to nesvedu? Ty hlupačko. Vážně myslela, že mi ho odsud odvedeš? Jsem královna. Nejste královna. Jste jen zima. Je po všem. Kaji? Kaji? Mám tě ráda. Moc ráda. Co jsi to řekla? Miluju tě. Tohle už není sen. Pomoc! Pomoc! Nemůžu vstát. Žádný strach. Žádný strach. Jsem tady. Just remember when your dream is the one that loses.
Dobrý den. Gerdo! To jste vy! Já věděla, že se vrátíte! Meno, jak ráda tě zase vidím! Kde je táta? Meno, co je s ním? Jděte pryč. Nechci vás. Ať jste, kdo jste. Nikoho tu nechci. Tati. Vždyť jsem to já. Gerda. Nevěřím. Jsem to já, tati. Gerda. Gerdo. Našla jsem Kaje. Vrátil se se mnou. A nikdy nás už nic nerozdělí. Klíknavost v jakékoliv podobě tu trpět nehodlám, je vám to jasné? Tak jeďte. Na českém znění spolupracovali Anna Suchánková, Jan Maxián, Pavlína Dittrtová, Helena Dittrtová, Pavel Dittrt, Zuzana Hytišová, Dagmar Čárová, Ivana Andrelová, Miroslav Středa, Mário Kubec, Libor Terš, Oto Rošecký, Otmar Brancuský, Daniel Dítě, Martin Polách, Jiří Král, Jana Vacková, Jiří Ackermann, Luděk Polivka a Hana Krtičková. Pro Hallmark vyrobilo studio Impala.